Vítejte u mimořádných zpráv na CNN Prima News, ve kterých se budeme věnovat vojenské vzpouře v Rusku. Evgenij Prigožin překročil se svými bojovníky a těžkou technikou hranice z Ukrajiny do Ruska. Vyhrožuje blokádou Rostova na Donu a pochodem na Moskvu. Ruský prezident Putin jeho tažení označil za bodnutí dýky do zad. Prigožin viní Kreml z leteckých útoků na jeho soukromou armádu. Ruská města Rostov a Moskva se opevňují, v ulicích jsou bojová vozidla. Ruský prezident Vladimír Putin promluvil k národu. Země podle něj bojuje o život. Prigožinovou vzpouru označilo za dýku vraženou do zad. Zároveň ujistil občany, že má situaci pod kontrolou. Žoldáci z Wagnerovy skupiny zabrali města Rostov na západě Ruska. Vyhrožují, že potáhnou dál na Moskvu. Našeho národa требует единения всех сил, единства, консолидации и ответственности, когда в сторону должно быть отброшено все, что ослабляет нас. Любые распри, которыми могут воспользоваться и пользуются наши внешние враги, чтобы подорвать нас изнутри. И потому действия, которые раскалывают наше единство, это по сути отступничество. Ослабují наши jednotu, представují зраду нашего народа, бывалих соудругу, которые теď бойуют на фронте. Je to dýka do zad naší zemi a našemu národu. Právě takovou ránu dostalo Rusko v roce 1917, když naše země vedla první světovou válku. Ale vítězství bylo ukradeno. Intrigy, sváry, politikaření za zády armády a lidu skončily obrovským otřesem, zničením armády a rozpadem státu, ztrátou obrovských území. A nakonec tragédií občanské války, kdy Rusové zabíjeli Rusy, bratry, bratry. A výhody z toho měli nejrůznější političtí dobrodruzi a zahraniční síly, které se dělily o naši zemi. Rvali je na kusy. Nedopustíme, aby se to opakovalo. Ochráníme náš národ a naši státnost před veškerými hrozbami. Mimo jiné před vnitřní zradou, protože to, s čím se teď střetáváme, je právě zrada, nepřiměřené ambice a osobní zájmy způsobily zradu země a národa. Zradu toho, za co jsme my bok po boku bojovali, za co umírali naši bojovníci, hrdinové, kteří osvobodili Solidar a Artyomsk, kteří bojovali na Donbasu, kteří bojovali a položili své životy za nové Rusko, za jednotu ruského národa. Jejich jméno a slávu zradili také ti, kdo zorganizovali vzpouru. Snažili se o anarchii, bratrovraždu, porážku. Tato je smrtelná hrozba pro nás jako stát, pro nás jako národ. A to, co uděláme na ochranu vlasti, bude rozhodné. Naše kroky budou tvrdé. Všichni, kdo se vědomě vydali na cestu zrady, kdo připravovali ozbrojenou spouru, vydali se na cestu vydírání a teroristických metod, se nevyhne trestu. Budou se zodpovídat před zákonem i před naším národem. Ozbrojené síly a další státní orgány dostaly nezbytné příkazy. Doplňková opatření protiteroristické povahy se nyní zavádějí v Moskvě, v moskevské oblasti a v řadě dalších regionů. Budou také přijaty rozhodné kroky ke stabilizaci situace v Rostově na Donu. Ta zůstává složitá. Prakticky byla zablokována činnost orgánů civilní i vojenské zprávy. Jako prezident Ruska a vrchní velitel, jako občan Ruska, udělám všechno proto, abych ochránil naši zemi, abych ochránil ústavní řád, životy a bezpečnost a svobodu občanů. Ti, kdo organizovali a připravovali vojenskou vzpouru, ti, kdo obrátili zbraně proti svým bojovým soudruhům, ti zradili Rusko a budou se z toho zodpovídat. A ti, kdo se snaží vtáhnout do této trestné činnosti, vyzývám k tomu, aby se nedopustili osudové, tragické, neopakovatelné chyby, aby udělali jediné správné rozhodnutí a přestali se účastnit zločinecké činnosti.
My ochráníme to, co je pro nás drahé a posvátné. A společně s naší vlastí se ubráníme